Chci vám představit knížku Jonathana L. Howarda. Jmenuje se Nekromant Johannes Kabal. Je trochu steampunk, jsou tam pohyblivé schody, je tam televize a je tam faustovská legenda. Mohla by se líbit zejména čtenářům Terryho Pratchetta, Neila Gaimana, Arie Bradburyho, ale věřím, že si najde i širší publikum. Brány pekla vypadají impozantně. Venku člověka napadne, co se stane, když projde tím příšerným krutým portálem. Někteří lidé věří, že celé peklo je nějak napěchované v té skále, kde rozměry nic neznamenají. Další mají za to, že skála skrývá vršek ohromných pohyblivých schodů. Nikdo venku to neví najisto, ale všichni to touží zjistit. A to zejména proto, že cokoliv je lepší než formuláře. Spousta formulářů, stohy formulářů. Abyste se dostali do pekla, je jich v průměru nutné vyplnit 9747. Největší formulář obnáší 15 497 otázek. A ten nejkratší se skládá z pouhých 5 otázek, ovšem otázek tak rafinovaně stylizovaných, gramaticky spletitých a zlovolně dvojznačných, že kdyby se dostali do světa smrtelníků, nepochybně by se stali základem nového náboženství, nebo přinejmenším manažerského kurzu.